Společnost Bednar přichází s novou mobilní aplikací Bednar FarmLink pro ještě snazší kalibraci secího stroje. Aplikace Bednar vám umožňuje si zvolit správný typ výsevního válečku pro secí stroje a zásobníky Bednar a jejich kalibraci přímo z telefonu, bez nutnosti vstupu do traktoru. Po spuštění aplikace Bednar FarmLink se zobrazí přihlašovací okno. Registraci provedete zvolením políčka Registrace. K úspěšné registraci je potřeba e-mail a heslo, které budete používat. Registrace nám zajistí, že veškeré zadané údaje se budou přenášet mezi zařízeními pomocí vašeho účtu. Pokud jste na jednom zařízení pod vaším účtem přidali konfiguraci konkrétního stroje nebo materiálu, tato data budou přenesena po přihlášení do jakéhokoliv jiného zařízení s aplikací Bednar FarmLink. Po přihlášení se zobrazí domovská stránka, kde máte na výběr mezi volbou výsevního válečku a samotnou kalibrací secího stroje. Zvolíte políčko Výběr výsevního válečku, nahoře se zobrazí ikony Stroj a materiál. Ikona Stroj umožňuje vložit knihovnu vašich strojů. Nabízí možnosti pro zvolení kategorie a přesného typu stroje. Ikona Materiál obsahuje vaše typy materiálu, osivo nebo hnojivo. Materiály mají předdefinované hodnoty zapsané v adresáři, avšak hodnoty se dají upravovat. Název, objemová hmotnost, HTS, klíčivost. Pro volbu správného výsevního válečku vyplníte požadované parametry a stisknete tlačítko Vypočítat. Aplikace vám zobrazí vhodné typy válečků a požadované rychlosti. Výpočty v aplikaci musí být vždy provedené individuálně pro každý stroj. Nejprve otevřete výstup pro kalibraci v zadní části stroje a poté přesuňte šoupě semenovodu od rozdělovací hlavy do kalibračního výstupu. Na domovské stránce zvolíte ikonu Kalibrace stroje. Vyberte plus u políčka Moje Wi-Fi, stroj si pojmenujte, například Omega, vložte VIN kód stroje, je k dispozici na rámu stroje a heslo, které naleznete na panelu secího stroje. A stiskněte tlačítko Připojit. Vyberte násypku, ze které chcete kalibrovat a následně vyberte jednotky, kilogramy na hektar nebo jedinci na metr čtvereční, zvolte typ materiálu a zadejte požadovanou hodnotu výsevku. Zadejte předpokládanou pracovní rychlost a pokračujte šipkou vpravo na další obrazovku. Zapněte ventilátor a nastavte optimální otáčky ventilátoru dle dávkovaného materiálu upravením průtoku oleje. Do otevřeného výstupu pro kalibraci vložte kalibrační pytlík a na stroji stiskněte tlačítko Kalibrace. Dávkovač se jednou otočí a naplní se dávkovací válec. Vyprázdněte kalibrační pytlík a vraťte jej do kalibračního výstupu. Na stroji znovu stiskněte tlačítko Kalibrace a naplňte kalibrační pytlík. Kalibrační pytlík nechte zaplnit maximálně do poloviny jeho výšky. Dalším stiskem kalibračního tlačítka dávkování zastavíte. Zvažte kalibrační pytlík s materiálem. Materiál musí být vážen i zadáván v jednotkách kilogramů. Do pole Hmotnost v kilogramech zadejte čistou hmotnost naváženého materiálu. Kalibrace je ukončena kliknutím na tlačítko Kalibrace OK a kalibrační hodnoty jsou automaticky uložené v terminálu traktoru.